Ahoj lidi, já bych vás rád přivítal u svého dnešního videa a v dnešním videu pokračujeme v rozdělaném testu a dneska to bude geometrie úlohy 8 a 9. Začneme počítáním, pak budeme i rýsovat. Takže, jdeme rovnou na to. Úloha 8. U úlohy 8 tady máme takový pěkný obrázek, tak já se ho tady nakreslím. Je tam čtverec a na něj jsou přilepený dva trojúhelníky a dva lichoběžníky. Tak. Obrazec se skládá z tmavého čtverce, tenhle by měl být tmavý, dvou shodných bílých rovnoramených trojúhelníků, tyhle dva trojúhelníky jsou rovnoramený a stejný, a dvou shodných bílých lichoběžníků, tyhle lichoběžníky jsou stejný a jsou tady. Tak, a s každým tím útvarem se ten čtverec, každý ten útvar čtyřek sdílí jednu stranu s tím čtvercem. Je to tam přímo jakoby nalepený. Tak, tmavý čtverec má obsah 144 cm čtverečních, což je polovina celého obsahu celého obrazce. Tak, jeden trojúhelník má obsah 30 cm čtverečních. A délka kratší základny lichoběžníku je 9, takže tady to je 9 cm a tohle taky. A ptají se nás výšku na základnu v tom trojúhelníku, takže výška trojúhelníku a na výšku lichoběžníku. Třeba VL. Tak, na tyhle věci se ptají. Na tyhle dvě věci. Tak, co s tím? Tak, výška trojúhelníku. Jaký jsem schopnej nejsnáz spočíst? No, tady v té úloze mám jakoby hodně obsahů, takže zkusme si pomoct tím vzorcem na obsah. Obsah trojúhelníku je nějaká strana krát výška na tu stranu lomeno dvěma. No a tady v tom případě znám něco takového? No ten obsah znám, ten je v pohodě. Ten mám řečený, že je 30. Výšku neznám, tu počítám, to VA, ale co ta strana? No ta strana na tu výšku, kterou počítám, je vlastně strana toho čtverce. A jsem schopný spočítat stranu čtverce, když nám obsah? No sem, to už tady bylo v téhle sérii. Pokud na ní koukáte jako pravidelně na tyhle přijímačky, tak jsme to už řešili. Když máte obsah čtverce a chcete stranu, tak je to jednoduchý. Protože obsah čtverce je A na druhou. Já umím psát dneska nějak. A když to odmocníte, tak máte, že strana je odmocněná z obsahu. Takže vlastně tu stranu znám taky, když ji spočtu. No a když do tohohle vzorce dosadím za obsah a za stranu, tak mám z toho lineární rovnici o jedný neznámý a to je ta výška. A tu zvládnem už v pohodě vyřešit. Takže já potřebuji délku strany toho čtverce, označím si A. Je to tedy odmocněná z obsahu toho čtverce. No a odmocněna ze 144, tak ideálně z paměti víte, že 12 na druhou je 144, takže je to 12. Nebo nějaký ten tahák, jak je na konci, tak tam to myslím je taky. Tady kdybyste potřebovali, můžete mrknout i tam. Každopádně 12 cm, no a můžeme dosadit. Tak obsah víme, že je 30, strana víme, že je 12, výšku toho trojúhelníku počítám, děleno dvěma. Tady můžu zkrátit. Šestka. No a máme číslo krát neznámá, rovná se číslo, takže vydělíme číslem před neznámou. A mám, že ta výška je 30 děleno 6 a to je 5 cm. Tak, to máme jeden bod, očividně ten jednodušší. Teď budeme řešit tu druhou úlohu, tu výšku toho lichoběžníku. Tak, tam bychom si mohli pomoct zase stejným trikem. Já tu výšku spočtu pomocí vzorce na obsah. Jak je obsah lichoběžníka? No to je, že zprůměruju základny, obě dvě, ty znám, protože ta delší je 12, to je ta strana toho čtverce, a ta kratší je 9, to máme ze zadání. Takže aritmetický průměr základen krát výška. Ne? No, ale tady je problém. Já neznám obsah toho lichoběžníka. I když zas takový problém to není a zachrání nás tady ta informace, že ten čtverec
je půlka obsahu celého obrazce. Takže ta druhá půlka jsou ty věci, co jsou k němu takhle přilepeny. Tedy dva obsahy trojúhelníku plus dva obsahy rychloběžníku musí dát těch 144. Jeden obsah trojúhelníku je 30, tam můžu dosadit. To je v pohodě, že jo, teď odečtu 60. A mám, že dva obsahy lichoběžníka jsou 84 a po vydělení dvěma obsah lichoběžníka je 42. Tak. 42 cm čtverečník. No a teď jsem vlastně ve stejné situaci jako předtím. Znám obsah a znám všechno ostatní v tom vzorci a neznám tu výšku, takže rovnice o jedný neznám. Napíšu si ji třeba sem. Tak obsah lichoběžníka je 42, rovná se 12 plus 9 děleno 2, průměr základem, což je 21 polovin, krát ta výška. No a vydělíme číslem před neznámou. Děleno 21 polovin. A máme, že výška lichoběžníka je 42 děleno 21 polovin. To je složený zlomek, takže kdo chce, může dělit. Já ho jenom rozšířím dvojkou, celý ten velký, takže tady mám 84 a dole mám 21. No a 84 děleno 21 jsou 4 cm. Takže výška trojúhelníka je 5 a výška lichoběžníka je 4. Tohle je hodně nepříjemná úloha. Celkově tenhle test je zatím jako ty úlohy po té povinné části jsou dost nepříjemný a tahle není výjimkou. Jo, málo kdy tady kvůli třem bodům popíšu celou tabule, tady jsem to udělat musel. Co z toho plyne, je hodně dobrý umět vyjadřovat ze vzorců, nebo aspoň uvědomit si, že vzorec nějaký mi pomůže vždycky, když tam neznám právě jednu hodnotu. Obvykle neznám tu levou stranu, jo? Když mám vzorec pro obsah trojúhelníka, tak neznám ten obsah, ale znám stranu a výšku na ní. Takže to spočtu. Ale mě, když znám tu levou stranu a neznám jednu věc v té pravý, tak mi to pomůže taky a řeší se to rovnicí. Obecně naprosto postup, který je dobrý mět. Tady se hodilo. Tak, docela tři body, řekli celkem nepříjemný. Obvykle tam bývá jako lehčí věce. Tak. No a jdeme rýsovat. Uvidíme, jestli tam to bude lehčí. Tak. Máme zadanou úlohu. V rovině leží body AS a přímka P procházející bodem A. Tak já to nějak zkusím nakreslit. Tady mám Ačko, tady je ten bod S a tady je přímka P. Bod A je vrchol rovnoběžníku ABCD a bod S je střed tohoto lichoběžníku. Na přímce P leží vrchol B rovnoběžníku ABCD a úhel ASB má velikost 120 stupňů. A máme sestrojit ten rovnoběžník, jo, vrcholy označit a nalýsovat. Tak, jak na to? Náčrt. Náčrt vyřešený situace. Mám nějaký rovnoběžník ABCD. Víme, že přímka P prochází Ačkem a zároveň na přímce P leží vrchol B. Takže tohle je ta moje přímka P. Pak máme zadaný střed toho lichoběžníka a víme, že úhel ASB má velikost 120. Takže tady je 120 stupňů. Tak, co s tím? Tak řekl bych, že z rýsovacích úloh je tahle, patří to se mezi ty jednodušší pro změnu. Nečekal jsem to, ale myslím, že to tak bude. Tak, mám zadaný střed, ten se mi bude hodit. Proč se mi bude hodit? No protože pomocí něho se můžu opřít téměř ke všem dalším bodům. Tak, Cčko získám naprosto snadno. Sestrojím polopřímku AS a vzdálenost AS nanesu za to Sko. To bych řekl, že je docela jasný, ne? Vlastně AS, když se strojím celou tu přímku, tak na ní leží úhlo příčka AC. No a od vrcholu
ke středu, je to stejný jako od středu k vrcholu. Takže tuhle vzdálenost nanesu za to S-ko. To si myslím, že je docela jednoduché. Akorát já si to S-ko dám trochu níž. Takže sestrojíme polopřímku AS a AS přeneseme za. Teď tady bude bod C. To je dobrý. Myslím, že tohle už nám docela pomáhá. No a teď ten úhel. 120 stupňů. Tak buď to máte úhloměr, myslím si, že je povolený, a pak to sestrojíte snadno. Nebo na to máme konstrukci takovou. Úhel 60 a 120 je fakt snadný udělat. Když mám přímku, na ní nějaký bod, já se označím třeba X, a chci sestrojit úhel 120 stupňů. To se dělá tak, že si vemu do kružítka nějakou vzdálenost, sestrojím si kružnice, i když tohle fakt teda kružnice není ani zdaleka. A teďka furt mám v kružítku ten poloměr, když ho přinesu jednou, tak mám 60, a když ho nanesu ještě jednou, tak mám 120. Teď tenhle úhel je 120, tenhle úhel je 60. Takže ho můžete takhle přemyslet. Záleží, co chcete, já bych tady použil to kružítko, je to jednodušší a úhloměr jsem v ruce nedržel hodně dlouho. Pro mě by bylo jednodušší to kružítko. Prostě něco si vemu do kružítka, udělám si rozumně velký oblouček a ten samý poloměr, co mám v tom kružítku, tam dvakrát nanesu. Takže tady si sestrojím teda nějaký ten oblouček pěkně, no a nanesu ho jednou a dvakrát. Já si ho dám trochu dál, to plus minus nějak vyjde. Jednou a dvakrát ho nanesu. Takhle, tak. No, ale když to prodloužím, tak tam je ten bod B. Tady leží bod B. No a zase stejným postupem, jako jsme získali to Cčko, protáhnu za S a naproti leží bod D. Toto mi vyšlo jako obdélník, to jsem tady nechtěl. Ale nevadí. A spojíme. Tak, nic pěkného to není. Nicméně účel to splní. A myslím si, že tahle úloha je v pohodě. Takže úplně jednoduché řešení. Za prvý Cčko jsme získali snadno. To se protáhne AS a nanese se tam vzdálenost AS za to Sko. Tím mám bod C. Jo, víme, že tyhle tři body jsou určitě na přímce, na úhlopříčce a S-ko je uprostřed. No a ten bod B to byla jenom konstrukce úhlu 120 stupňů. Vlastně jsme hledali, kde přímka, která svírá úhel 120 stupňů s AS, tak kde protne tu přímku B. No a 120 stupňů buď to úhloměrem, anebo jednodušejc pomocí konstrukce, kdy tam dvakrát nanesu 60 stupňů. Takže docela pohodová úloha, tohle z toho bych řekl, žádný extra problém. Tady oni ve svém autorském řešení, to mají dokonce ještě jako fakt pěkně udělaný, že oni sestrojí kružnici v podstatě, nebo polokružnici, to je jedno, se středem v S-ku, poloměr SA, takže tím jednak mají to C-čko, když si předtím protáhnou tu přímku AS, a pak to samý, co mají, tak tam dvakrát nanesou, udělají úhel a mají to Bčko. Je to pěkný, ale myslím si, že většina lidí potom, co narýsuje nějakou kružnici a neví, že to budou potřebovat, což ten například, tak to kružítko odloží nebo zavřou. A když odložíte kružítko, tak záleží, jak těžký chod má, ale řekl bych, že spíš se vám tam změní to rozevření a bude to mít nepřesný. Takže já bych si to udělal v klidu znova. Jo, nějakou úplně jinou kružnici. Dvakrát nanes a 120 stupňů. Dva body, no, takže po docela těžkých třech úlohách, aspoň tady jedna taková jednodušší. Tak jo, takže, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak prosím ohodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl, co zlepšit. A mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.